Takže já vás zdravím, Dvůr Králové. My jsme tady ve výrobním závodě Juta. Skupina Juta má 20 výrobních závodů, zaměstnává 2300 lidí, tržby 9 miliard a má obrovské problémy. Obrovské problémy proto, protože zkrátka ji ničí vysoké ceny energii. Vysoké ceny, protože hlavní konkurenti jsou v západní Evropě. A tady vyrábějí vlastně povrch na sportovní hřiště. To znamená, Juta, tady přečtu ty reference. Jo, dodávali fotbalový trávník německé fotbalové asociaci ve Frankfurtu. Mají to tréninkové centra Bayern Mnichov, Borussia Dortmund, Schalke 04. Dodávali do Saudské Arábie, Sri Lanka, desítky kurtů v Dubaji, kapské mese, zkrátka do celého světa. Do celého světa, ale samozřejmě teď, když mají vysoké ceny energii a ty ostatní konkurenti mají podstatně nižší, tak mají obrovské problémy a nevědí, jakým způsobem to budou řešit, jestli budou vyrábět na sklad, nebo lidem vezmou mzdy, že jim budou vyplaceno 60% a samozřejmě to je problém, který měla ta vláda vyřešit už začátkem tohoto roku, takže bylo by dobré, kdyby pan premiér se vybral někde do výrobních závodů a mluvil s těmi podnikateli, protože pan Síkela na ně nemá čas a vůbec tomu nerozumím. Je to velký problém a snad si tato vláda nepřeje nezaměstnanost 15%, jak o tom mluví pan Stanjura, když mluví za zavřenými dveřmi s podnikateli.